Počkej, teď úplný klid, prosím. Přesně, hoši budu reagovat trochu později. To nevadí ničemu, to se stříž neposune. Jedem, jo? Čau. Co to tady vyvádíte? Jo, tak pardon. To je banda, ty vole, tady tohle. Jo, trochu. Zahraj to trochu. Jo, jo. Mluv souvisle, raz, dva, tři, když nebudeš mluvit souvisle, nikdo nic nepozná. Dej si níž hej, to mě vadí. Dej si níž ten papír, protože mluvíš na ten papír. A... Můžete mě někdo nakopat do prdele, ať to fakt bolí. Já vám to tam pak vstříhnu. Jsem tam řekl slovenský. Som tam byl. Nevidím. To je záměr? Mám to... Třeba třikrát. Sorry, já se z toho fakt zmatil. Nevadí. A mohl bych vidět tu scénu jenom... No ty tam nejseš, ty tam nejseš vidět. Dívej. No já říkám jako přírej a ty řekneš střílej. Jo. Já jsem spíš jako taktik a ty jsi jako... Já hraj, střílej. Jo. A ještě to úplně třeba někdy trošku přes sebe a někdy... No, to už nějak. Nahraj, střílej. Tak dáme si dvakrát nahraj, střílej, jo? To by šlo? Zkusit se na všechno.